Cari fratelli e sorelle, ci troviamo riuniti attorno all'altare di questo bel santuario per rendere lode, gloria e onore al Signore con la celebrazione della Santa Eucaristia, che, come ci insegna il Concilio Vaticano II, costituisce la fonte e l'apice di tutta la vita cristiana. Attorno ad essa, infatti, è incentrata la vita della Chiesa e della comunità cristiana. A tutti voi rivolgo il mio cordiale saluto, e in particolare saluto il Reverendo Josef Janek, parroco di questa comunità, il Vicario Generale della Arcidiocesi, Monsignor Josef Munzig, sacerdoti concelebranti, Signor Josef Katrich, parenti e gli amici. Drazí bratři a sestry, zhromáždili jsme se dnes kolem oltáře v této krásné svatyni zasvěcenému svatému Vavřincovi, abychom vzdali chválu, čest a slávu Pánu skrze slavení této nejsvětější Eucharistie, která je zdrojem a vrcholem celého křesťanského života, jak nás o tom v konstituci o církvi Lumen Gentium poučuje druhý vatikánský koncil. Vždyť právě z Eucharistie jakožto středu vychází život církve a celého křesťanského společenství. K vám všem zde přítomným se obracím se srdečným pozdravem a zvláště zdravím důstojného otce Josefa Janka, faráře tohoto společenství, pana generálního vikáře arcidiecéze Olomouckého signora Josefa Muzíka, dále koncelebrující kněze, váženého jubilanta, pana Josefa Karčíka, jeho rodinu a přátelé. Sono lieto di essere qui con voi per condividere questo momento di fede, di preghiera e di gioia del giorno in cui il nostro caro amico signor Josef Karčíka commemora il suo 70° compleanno e ringrazio il Signore per i numerosi benefici e le tante benedizioni di cui è stato ricolmato nel corso della sua vita. Noi ci uniamo a Lui nel rendimento di grazie al Signore, gli rivolgiamo le nostre più vive felicitazioni insieme ai più fervidi auguri di salute, pace e prosperità. Anche invochiamo su di Lui la benevolenza del Signore perché possa continuare ad amarlo e servirlo mediante una degna testimonianza di vita cristiana. Sono molto rád, che mogu být s vámi a sdílet tyto chvíle víry, modlitby a radosti v den, kdy si náš drahý přítel pan Josef Karčík připomíná své krásné 70. narozeniny a děkuje Pánu za mnohá dobrodění a nespočetná požehnání, který by byl zahrnut během svého života. My se k němu ve vzdávání díků Pánu Bohu připojili a vyjadřujeme mu naše srdečná blahopřání spolu s přáními dobrého zdraví, pokoje a štěstí. Jistě mu všichni vyprošujeme Boží přízeň, aby mohl i nadále Boha milovat a sloužit mu prostřednictvím důstojného křesťanského svědectví. La liturgia di oggi è quella del sabato della prima settimana di Quaresima. Come sappiamo, per noi cristiani la Quaresima è un tempo forte per lo spirito, cioè rappresenta il tempo penitenziale in cui siamo invitati a una più intensa vita di santità, mediante un ascolto più frequente della parola di Dio, una vita di preghiera più intensa, un impegno più generoso nel controllo di noi stessi e nel compimento delle opere di carità cristiana. Tali azioni favoriscono il nostro incontro con il Signore e ci stimolano a vivere la nostra vita in armonia con i principi evangelici. Liturgické testy dnes bereme ze soboty prvního postního týdne. Jak dobře víme, pro nás křesťany je postní doba časem posilujícím ducha, je kajícím obdobím, v
ve kterém jsme všichni vybízeni k intenzivnějšímu životu ve svatosti tím, že častěji nasloucháme Božímu slovu, snažíme se o hlubší modlitbu a velkoryseji se snažíme získat kontrolu nad sebou samými i nad naplňováním skutků křesťanské lásky. Všechny tyto snahy napomáhají našemu setkání s Pánem a povzbuzují nás, abychom svůj život prožívali v souladu s evangelními zásadami. La parola di Dio che abbiamo ascoltato nelle letture della Santa Messa ci invita a guardare in alto, cioè a puntare il nostro sguardo verso Dio amore, che è la vetta suprema della perfezione e della santità cristiana. Boží slovo, kterému jsme naslouchali ve čtení Duše svaté, obrací náš pohled vzhůru. To znamená, že se máme podívat na Boha, lásku, který je nejvyšším cílem dokonalosti a křesťanské svatosti. La prima lettura, tratta dal libro del Deuteronomio, presenta il Dio che stringe un patto di alleanza con Israele e si impegna ad essere il suo Dio. Mosè proclama solennemente al popolo: il Signore sarà Dio per te e tu sarai il popolo particolare. Il brano si rivela una meravigliosa reciproca dichiarazione di amore tra Dio e il suo popolo. Israele, da parte sua, promette di mantenere questa comunione con il Signore, considerandolo come il suo unico Dio, camminando sempre nelle sue vie, osservando i suoi comandamenti e le sue leggi e ubbidendo alla sua voce. Questo è anche l'impegno che assume ogni cristiano nel battesimo: rimanere fedele al Signore, ai suoi precetti, alle sue leggi, anche se a volte, come popolo eletto, non riuscirà a mantenere dalla promessa a causa della sua debolezza e fragilità umana. Text našeho prvního čtení je ze čtvrté knihy Mojžíšovy, Deuteronomia. Hovoří o Hospodinu, uzavírajícím smlouvu s Izraelem, Hospodinu, který se zavazuje být jeho Bohem. Mojžíš slavnostně prohlašuje lidu: Hospodin bude tvým Bohem a ty budeš jeho zvláštním lidem. Úryvek nám odhaluje obdivuhodné vzájemné vyjádření lásky mezi Bohem a jeho lidem. Izrael za sebe slibuje, že toto společenství s Hospodinem bude zachovávat, že ho bude považovat za svého jediného Boha, že bude vždycky chodit po jeho cestách, plnit jeho přikázání a zákony a poslouchat jeho hlas. Takový závazek na sebe bere i každý křesťan v okamžiku křtu, že totiž zůstane věrný Pánu a jeho přikázáním a zákonům, třeba že leckdy podobně jako vyvolený národ nebude schopen takový slib dodržet kvůli své slabosti a lidské křehkosti. Il brano del Vangelo di San Matteo è tratto dal discorso della montagna. In esso Gesù esorta i discepoli a contemplare il volto di Dio, che è santità assoluta, dicendo loro: voi dunque siate perfetti come è perfetto il Padre vostro celeste. Allo stesso tempo Gesù traccia l'immagine del suo vero discepolo, invitando a superare l'antica legge mosaica, indicando un modello di amore che dovrà caratterizzare la vita personale e sociale di tutti i credenti e della Chiesa. L'invito di Gesù si spinge fino a proporre l'amore e la preghiera per i nemici. Avete inteso che ti ho detto: amerai il tuo prossimo e odierai il tuo nemico. Ma io vi dico: amate i vostri nemici, pregate per quelli che vi perseguitano. Questa proposta di Gesù, che possiamo definire rivoluzionaria, scaturisce dalla paternità universale di Dio. Dio è padre di tutti, tratta tutti con amore, non fa distinzione di persone, come
non fanno distinzione il sole e la pioggia, che elargiscono i loro benefici effetti a tutti, buoni e cattivi, poiché tutti sono figli degni di essere amati, rispettati e consolati. Come il Padre tratta tutti con amore, allo stesso modo i cristiani devono trattare gli altri. Budeme evangelia svatého Matouše je součástí Ježíšova kázání na hoře. Pán Ježíš vybízí své učedníky, aby kontemplovali tvář Boha, který je nejvíc svatý, a říká jim, buďte dokonalí, jako je dokonalý váš nebeský Otec. Ve stejnou chvíli Ježíš nastínuje dokonce, přikazuje lásku k nepřátelům a modlitbu za ně. Slyšeli jste, že bylo řečeno, budeš milovat svého bližního a nenávidět svého nepřítele. Ale já vám říkám, milujte své nepřátele a modlete se za ty, kdo vás pronásledují. Toto Ježíšovo vymýtnutí, které můžeme považovat za převratné, revoluční, vyvěrá ze všeobecného božího otcovství. Bůh je otcem všech, ke všem přistupuje s láskou, nečiní rozdíly mezi osobami. Podobně, jako to nedělají slunce nebo déšť, které svými dobrodiními zahrnují všechny, dobré i zlé. Vždyť všichni jsou dětmi hodnými toho být milováni, respektováni a utěšováni. Podobně jako otec jedná s láskou se všemi, i křesťané se tak mají chovat vůči. Cari fratelli e sorelle, dalla parola di Dio che abbiamo brevemente meditato, possiamo trarre due insegnamenti concreti. Drazi, bratři e sestri, z Božího slova, nad kterým jsme se v meditaci krátce zastavili, si můžeme vzít dvě konkrétní ponaučení. Innanzitutto, riconosciamo di essere un popolo consacrato al Signore, un popolo che appartiene a Lui. Come ci ha ricordato la prima lettura, Egli è il nostro Dio, noi siamo il suo popolo. È una verità questa che purtroppo spesso tendiamo a dimenticare, poiché viviamo in una società secolarizzata, dominata dall'ateismo, dall'indifferentismo religioso, da una cultura egoistica e consumista. La liturgia oggi ci richiama a rimanere, a rimettere Dio al centro della nostra vita e a dare Lui il posto di onore nel nostro cuore. První poučení. Především uznáváme, že jsme lidem zasvěceným Pánu, lidem, který mu náleží. Jak nám to připomínalo první čtení, On je naším Bohem a my jsme Jeho lidem. Je to pravda, na kterou bohužel často zapomínáme, protože žijeme v sekularizované společnosti, ve které převládá ateismus a náboženský indiferentismus a konzumní egoistická kultura. Dnešní liturgie nám proto připomíná, abychom Boha postavili do středu svého života a vyhradili mu čestné místo ve svém srdci. Una seconda considerazione. Sforziamoci di scoprire nella nostra vita la bellezza di essere discepoli di Gesù e la bellezza dell'amore, così come ci è proposto oggi dalla liturgia della parola, aprendo il nostro cuore agli altri fino al superamento di ogni eventuale resistenza interiore verso coloro che non fanno parte della cerchia ristretta dei nostri amici. L'insegnamento di Gesù ci pone su una traiettoria di amore che concretamente si deve realizzare nella vita e nel comportamento quotidiano. La pratica dell'amore e della carità evangelica non è facile, a volte richiede un vero eroismo, ma questo è il distintivo dei discepoli del Signore, che ci rende simile a Dio che non fa preferenze di persone. A druhá úvaha, druhé zamyšlení. Snažíme se objevit v našem životě krásu toho, že jsme Ježíšovými učeníky. A přitažlivost jeho lásky, tak jak nám to je dnes předloženo po službě slova. A otevřeme svá srdce druhým tím,
že překonáme jakékoliv možné vnitřní odmítání těch, kdo nepatří k úzkému okruhu našich přátel. Ježíšovo učení nás staví na cestu dráhu lásky, která se má zcela konkrétně uskutečňovat v životě a v každodenním postoji. Uplatňování lásky a evangelní charity není snadné. Často vyžaduje skutečné hrdinství, ale právě to je odlišujícím znamením Kristových učedníků, které nás připodobňuje Bohu, který nečiní rozdíl mezi lidmi. Termino queste brevi riflessioni invocando la benedizione del Signore e della Vergine Santissima su ciascuno di voi, sulle vostre famiglie e rinnovando ancora una volta auguri al Signor Giuseppe nella felice ricorrenza del suo compleanno. Amen. Tito své krátké uvahy uzavírám prosbu o Boží požehnání a o přímluvu blahoslavené Panny Marie pro každého z vás, pro vaše rodiny a ještě jednou upřímně blahopřeji panu Josefovi při této radostné příležitosti k jeho milým narozeninám.